Láďa Polívka, jestli pak umí slovensky. Dobré ráno, ahoj. Dobré ráno. Umíš? No, já slovensky umím asi tak, že jsem se narodil v roce 89, takže umím tak 3 roky slovenštiny. Dobře. Vladimír Polívka je český divadelní filmový herec, je synem známého hereckého páru, v televizi hrál v seriálech Bohéma nebo První republika, jeho viděl na iDnes v seriálu Single Lady. Dobrý. Od září 2018 hraje v pražském Davidském divadle, zároveň hostuje v Národním. To já hraju v Davidském divadle asi 6 let. Jo. Jsem tam v angažmá od září. Mm-hmm. Je to tak? Krásný, všechno krásný, hele, sluncem zalitý je to. Jak se ti dneska vstávalo do studia? No, jako kdybych přijel na jednorožci. V kolik běžně začíná tvůj den? No, to záleží. Já chodím domů většinou pozdě, třeba kolem 11:30 z divadla a často stávám kolem 5:00, 6:00, protože mě nabírají na natáčení. K snídaní kávu nebo čaj? Proteinový nápoj s nějakýma borůvkama většinou. Oblíbené jídlo? Oblíbené jídlo je steak s rýží zalitou a rýže zalitá sluncem a sojovkou omačkou. Brno nebo Praha? Obojí. Léto nebo zima? Obojí. Divadelní prkna nebo zlaté plátno? Obojí. Komedie nebo tragédie? Tragédie. A je to tady. Dotazy můžete klidně psát už teď na 774-39-38. Když jsme se dneska přivítali s Vladimírem Polívkou, tak jsme za ním přišli do naší společenské místnosti a nahrnuli jsme na něj tu vlnu naší energie, protože my už jsme o 4 vzhůru, tak na nás chviličku tak jako koukal a řekl si, buď na něčem jedou, nebo jsou vážně takový. No ne, tak mi se to líbí. Já prostě mě nejde o čas, ono to je jedno, ale máte dobrou energii, to teda bez pochyby. Můžem ti tykat, nebude ti to vadit? Bude, prosím, vykat, děkuji. Jo, dobře, takže Vladimírem, vy jste celá máma, co říkají lidi, když vás potkají? No já nevím, co říkají. Říkají to sami. Většinou říkají dobrý den. Dobrý den, vy jste celá máma. Nebo vykat, většinou to tak začne. A, jo. A pak řeknou, vy jste celá máma. Vy jste celá máma, ne, no tak kdyby to tak bylo, tak bych se asi odstěhoval teda už opravdu. Od mámy. Od mámy. Vedli tě rodiče od malička k herectví? Ne, to právě vůbec ne, to naopak přesně, no, nebo respektive ne naopak, ale já jsem v divadle vyrostl, ale ne kvůli tomu, aby jsem začal hrát, ale aby jsem vyrostl v divadle. Takže ty jsi k tomu našel cestu sám nějak, tak to přišlo? No tak jasně, no tak ale Kovářův syn celý život uvidí, že jo, tu práci toho táty a když ho to těší, tak potom má taky chuť to zkusit, no to si myslím, že je docela přirozený. Hele, s rodiči si teda říkal si, že jsi vyrůstal v divadle, to znamená s rodiči, že jo. A jak se vyrovnával s tím, že tě lidi spojují? No to počkejte, to se nerovná takhle, to já jsem měl Barina, Frettyho, techniku, já kolikrát jsem byl víc s technikama než s rodičema. Je to pozor, to já jsem vyrostl tomu, s divadlem. Tomu rozumím. Ne s rodiči, ne divadle. V tom prostředí, ale co říkáš tomu, že tě pořád lidi spojují vlastně s těma slavnými rodičema. Poznámka redaktora Chantal Poulain, Bolek Polívka. No, podívejte, já myslím, že to je rok od roku lepší a nebo respektive lepší. Člověk, když to přijme, tak se může víc soustředit na to, co skutečně chce dělat. Já myslím, že to je taková, jako je mě skoro 30, no tak co bych jako s tímhle, už jasný, to zas tak jasný. Se neděje, jako nejde mi 18. Tak. Já tě někde potká, tak mě to vůbec nenapadne, že jsi syn nějakých slavných rodičů. Jo, tak mě, abych tě zalichotil taky trošku. Jo. No, mě by to u vás napadlo, vy jste taky Bruce Willis. Díky. On to tady dlouhý roky tají. To je strejda. Jo, to je strejda. Hele, já jsem se dozvěděl, že umíš imitovat mluvu svých obou rodičů. Mm-mm. Tak kec, já neumím, ne, tak to ne, to já zase nemůžu, kam přijdu. To ne, to si, hele, podívejte, tohle stojí dost peněz, když tak. Ale kdybyste to chtěli vidět, tak v Davidské divadle, miláčku. Marek dorazil s dopravou, hezké ránko, Marku. Dobré ráno, Vláďo, Marek. Ahoj. Nazdárek, ty kluku. Ahoj, Marku. další Bruce. Jak máš dlouho řidičák? Já mám dlouho, no od 18 let. No tak. Znamená 11 let. Tak to jsme na tom zhruba stejně. A byla situace, kdy jsi poprvé sedl za volant, bylo to v autoškole, nebo to bylo někde na Polňačce? No bylo to na závodech, protože já jsem strávil taky dost času na závodech na Masarykáči v Brně, takže tam jsem už usedal za volant poměrně běžně od dětství, tak jsem řídil motokáry jako kluk hodně, závodně. Takže předpokládám, že vy jste jezdili na tom velkým parkovišti, co tam je u toho Masarykova okruhu. No přesně. Tam jsem taky seděl poprvé za volantem. Ano, tam všude.
No, no, vidíte, to je taková autoškola. No. Yeah. Brňáku. Auto. Takový parkoviště pro děti. Vladimír Polívka snídá dneska s Impulzovýma. Na Instagramu jsem si všimnul, že hodně prostoru věnuješ svýmu psovi. Jak se jmenuje? Jí nebo jí? Jmenuje se Bešamel. A je to boxer a je to kluk. Nebo pes. No a jak se mu daří? Bešamel. Bešamel. Hezký. Bešamel Polívka mě znělo dobře. Jo, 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 zní to dobře. No. Jak se mu daří, jestli se můžeme dozvědět taky něco. Daří se mu moc dobře, on je hodně takovej, on má takovejhle hlas, většinou takhle přemýšlí, on hodně přemýšlí, málo kdy co vymyslí. Jo. Takže teďka doma prostě po 20-minutovém běhu prostě odpočívá prakticky celý den vlastně. Tohle pochopí jenom majitelé psů, víš? My teď všichni víme, jaký má náš pes hlas. Hlas a jak mluví, jasně, jo, to je důležité. Tak je to herec, ten by zahrál tolik psů, hele, dokážu představit. Ještě než se stal hercem, tak jsi se věnoval taky snowboardingu, no. Jsem to by zjistil. A jezdíš pravidelně nahoře a snowboardovat? Málo, hrozně málo, protože už vlastně člověk, nebo já jsem došel k tomu, že když jsem dělal ty věci, které jsem dělal, když jsem jezdil hodně, tak mě už jenom dolů prostě nebaví jezdit. Hmm. Já jsem zjistil, že už to jako třeba strávím těch pár dní s kamarádem, ale ten snowboarding je vlastně druhotný. Dokud tam není teda nějaký skok nebo zábradlí. Ty jsi si i skákal? No, já jsem jezdil hodně opravdu závodně a takže tam to bylo zajímavý, to pro mě. Ale takhle už jenom jet dolů. Vláďo, v ženách v běhu si zahrál trenéra. Předpokládám tedy, že máš ke sportu ale pořád nějaký kladný vztah, ne? Jako... No jasně, jo, i když jo. Trenér běhání je skutečně jenom role. Jo, opravdu. No, my tady na Impulzu pořádáme milionový závod. My každý červnový pátek budeme hrát o milion, proto milionový závod. Tak dal jsi někdy nějaký závod? Ne, ne, v běhu ne, v běhu ne. Já jsem závodil s Jinufou Bokovou a vyhrál jsem. No tak ona je taky poloviční než ty, tak. No. Jako máš rád muziku, jestli se můžu zeptat? No já hrozně rád poslouchám jazz a různý, vlastně dobrá písnička, to může být jako jakákoliv. A zabloudil se někdy do 80. letech? Jsi se narodil na konci 80. No jasně. Znáš John Bon Joviho? No jasně. Se to s náma můžeš teďka užít? No, tak to píše mi moje kamarádka textovku, co to tam máte za hezouna? Vláďu Polívku, Jano. Vláďu Polívku, dotazy na 774-39-38. Dneska začíná mistrovství světa v hokeji, budeš koukat? No budu, my to máme právě s klukama naplánovaný na dnešek, na ty Švédy. A málo kdy se to stane, že s klukama můžu, protože většinou hraju večery. A tak se na to těším fakt jak malý děcko. Dneska ve 20.15 taky na Impulzu. Nějaké prognózy, jak dopadnou naši? Prognózy nemám, já se v tom moc nevyznám, já jenom rád fandím prostě nároďáků, prostě tak to je to, a tak to má hodně lidí, že prostě se v tom nevyzná. Asi 90%. No dobře, tak to jsem přesně jeden já. Jeden od takový. Sportu ke kultuře, posluchačka Renata z Jindřichova Hradce vzpomíná na představení Šašek a syn, to je takový tvoje legendární představení, už se dá říct. No to ne, to hrajeme krátce, legendární no, jsou jiný. Dobře, tak no, čekalo krátce, se na ale to. Ale už je legendární. Čekalo se na to, ne? No já nevím. Trošku nám o tom něco pověz, protože to navazuje, že jo, na tatínkovo představení. Šašek a královna, no je to je přišlo v pravý čas, protože jsme si s tátou udělali představení a tak si z toho dělám legraci, že jsme to udělali proto, abychom se vídali. No a tak je to tak, no, tak hraje krásná středověká hudba, já tančím na hatej, no. Tak počkej, a kdy se hraje v Praze? Kdy se, to nevím, to si musíte, ale je to hezký představení, je to vztahu jako otce a syna, je to dobrý, je to takový surový a málo kdo na to jde, by čekal, že se to zvrhne v takovouhle šílenost. Takže vy, abyste se viděli, tak jste si napsali hru? Ano, je to tak. To znamená, že nemá ta rodinný rituál jako třeba společný nedělní obědy, kde se potká třeba Chantal, Bolek a ty? No to ne, opravdu, to by bylo opravdu chemická nějaká, to bylo, jak se tomu říká, dusíková, vodíková bomba, nebo co? To by byla tak. Fakt reakce, no ne, to asi ne, takhle, ale tak na Vánoce stačí, no. A s mámou v téhle kombinaci teda. Dobře, v pořádku, a s mámou nic napsaného nemáš teďka teda? Ne, ne, to ne, a to uvidíme, to má svůj čas. Gabča Zvonková teď napsala na Facebook, jestli jsi polívkovej nebo omáčkovej, tak... To by mě nenapadlo, to muselo zaznít. Otázka, ale asi, počkej. Taky nenapadlo. To by mě taky nenapadlo, ale omáčkovej určitě nejsem. Takhle. Jestli jsem si to dobře vystolkovala, tak ty letos v létě oslavíš 30. Je to tak. Takže nějak bilancuješ? Ne, no já bilancuju od narození. Ne, já vůbec nevím, já se tak cítím, že to prostě musím pěkně oslavit a hlavně to bude tak pracovní léto, že stejně nebude úplně čas bilancovat nad nějakým věkem. Co chystáš na léto?
Na natáčení točím seriál Polda, přichází nová postava a hrajeme Hamleta na Pražském hradě. Mm-hmm. To je asi 20 Hamletů za léto. No a taky hrajeme na letní scéně, ale to jenom párkrát právě státu, aby jsme se potkali a pokecali o boxerech. Žádná dovolená letos teda nebude. No bude, no asi 10 dní v srpnu mám, tak to vypadá na dovolenou. Pokračuju v tom stalkování, co jsem si hledala. Ty jsi nějakou dobu fungoval v Kanadě. No, ano. Hraješ i v angličtině? Protože angličtinu máš asi perfektní. No, nehraju divadlo v angličtině, ale točím v angličtině. No, jsem tam. Když se to poštěstí. Zahraniční produkce. To musí být hodně náročný, ne? No, mně připadá, že naopak se mi hraje líp v angličtině než v češtině. Já nevím, proč to tak je. Je to tak prostě něco. Nevím. My jsme tady měli nedávno Kláru Isovou, herečku, která nám právě vyprávěla o zahraničních produkcích, o tom, jak se chystá na ty castingy. Je to taky tak, že si to doma natočíš na tu kameru, pak to někam posíláš, anebo už o tobě vědí asi mezinárodní hvězda a už si tě vybírají? Tak mezinárodní hvězda asi nejsem, ale jako jsem tam chtějí, abych se natočil, většinou to je opravdu jenom, aby tě viděli jako typ, ale to není o hraní moc. To si myslím, že ty zahraniční produkce bohužel často obsazují pouze typově. No. Už jsi hrál ve francouzském filmu? No zatím ne, ale zahrál bych si jednou ve francouzském filmu. I Lucka Bílá bude letos na českém Mejdanu s Impulzem v říjnu, se těšíme 19. Potkal ses někdy s Luckou Bílou, Vláďo? Potkal jsem se s ní, myslím, že na předávání Anděla, český anděl, zlatý anděl. Sedli jste si? Jo, já respektive prostě taky mě zná od dětství dost, takže a dlouho jsme si neviděli, my starší, jsme asi 20 let. My starší tě známe od miminka, přesná věc. No. Jsi rád středem pozornosti, chtěl jsem se zeptat. Ne, právě že ne. Introvert. Ty no, není, já nejsem něco, jako úplně takže introvert. Takže jsi extrovertní introvert se sklony k melancholii? Děkuji moc krát, právě si vysvětlil celý můj život. Mladý, charismatický, perspektivní. Teď jsem si připravil pár otázek, které bytostně nesnášíš na závěr našeho dnešního. Ne. Snad tě to nenaštve. Máš určitě zástupy faninek a obdivovatelek. Je Vladimír Polívka lamačem dívčích srdcí? Tak někteří je... chlapi to mají jako rádi a dávají to na odiv. Proto ne, se... ne, já právě i v rámci toho, podle mě, jak dokážu být introvertně, extrovertní, tak si myslím, že to je prostě moje zásada, je spíš být gentlemanem, než někde lámat. A gentleman je vždycky ta nejlepší cesta, přesně tak. Tak jako třeba přesnost byla výsadou českých králů a tak mohli bychom pokračovat těch různých. Máš nějakou zajímavou historku z nějakou faninek? Ty máš na Instagramu profil, že jo? Tak máš nějakou, jako píšou ti třeba ahoj. Já už jsem to někde říkal. Ne, já už jsem to někde říkal. Prostě v nějakém rozhovoru právě myslím, že v sedm pádů Honzy Dětka jsem právě říkal, že jako ono je to opravdu iluze, že na mě stojí nějaké jako fronty. To prostě je jinak. Já fakt po představení si dám pivo a jdu domů. Jako. Já tam nikdo, jako málo kdy tam někdo stojí a když už, tak je to prostě taková nějaká dívenka a chce prostě podpis do svého deníčku, no, tak já pak přijdu, podepíšu a jdu domů. Tak jako. Já jsem tě naprosto pochopil, tebe baví. Ty by si dokázal s náma tady sedět a dvě hodiny si povídat o divadle. Přesně, to by se dalo. Jenže to ale nikoho nezajímá. Přesně, přijde, tohle nikoho nezajímá. Víš co? Tak kde kdybych chtěl jít do divadla o víkendu na Polívku mladýho, kam? Do Davidského divadla na o co? Víkendu. Na co? Na Elegance molekuly nebo představení Přízraky, který mělo nedávno premiéru. Jenže to je vždycky vyprodaný. No tak mi musí někdo napsat na Instagramu třeba a já se pokusím sehnat třeba lístek. Dobře ty. Máme tam ještě nějaké dotazy. Určitě, ty jsi se zahrál i v pohádkách. Myslím si, že mezi tím byla třeba Řachanda. A ještě jedna tam byla, co jsem koukala. No ano. Máš nějakou vysněnou pohádkovou roli? Tak jako na Prince se neptám, že jo, ale... No ne, to, no ano, vysněná pohádka, ne. Marta Isová, když už jsme se o ní bavili, tak jednou řekla, že její vysněná role je Ivan Trojan. Já bych řekl, že moje vysněná role je Jarda Plesl. Ne, Jarda Plesl, říkám. Chantal Pulhen. Vy jste takový podobný typy, teda mimochodem. Teď jsem myslela s tím Jardou. No. Eva Postránecká poslala zprávu, že včera byla v Praze tady na takovém skvělém zážitku, kde ty si předčítal. Ano. Ty si nám o tom před chvíli i říkal. Pět ano. hodin si četl. No ne v kuse, jako vždycky s pauzou, jenže ono přece jenom tak, vy jste jiný šprechci, že jo, vy jste profíci velcí, ale u mě sedět jako na 20 minut, prostě pak 10 minut pauza, zase 20 minut, takhle prostě 5-6 hodin, to pro mě není úplně jako... Takže její otázka, jestli je to těžší než role v divadle... Ne, tak to zase ne. Tak to zase není těžší, ale bylo to pro mě trošku extrémní, no, přece jenom tam jezdili tramvaje, štikali psi, hráli si děti, tak je to takový...
Parkový čtení to bylo. No a ještě musíme zaspomínat na První republiku, kde ty jsi taky zahrál. Kdyby jsi mohl vybrat dobu, ve které by jsi žil, byla by to právě to První republika. To je, já si myslím, že to je ta jeho doba, to gentlemanství. Já si myslím, že jo. Schválně teďka čekáme na odpověď. Tik tak, tik tak, tik. A já bych to klidně do té První republiky zařadil, no. Určitě. Kdo by ne? Prvorepublikovej polívka náš dnešní host. Děkujeme, že jsi přišel za námi. Děkuji moc za pozvání. Moc nás to potěšilo a doufám, že jsme tě teda nesprudili. Ne, zatím ne, děkuji. Jako extrovertího introverta se skloní k melancholii. Pozdravuj mámu a tátu a vůbec všechny v okolí. Děkuju. Mějí se moc hezky. Naslyšenou. Naslyšenou.